je lidský život utká. Ježíši Kriste, vidíš ho dát za nás? Ten plešatej vzadu má takový strandovní jméno. Salvátor Dalí! Víte vy, kdo já jsem? Já jsem počestná vdova po bankovní... Po nějaký pitomý bankovním úřadový! Takový my známe! Z nějakých šater, nočních podnicích, šapů! Prosím, já. Ty to něco říká. Jo, dáma, ona taková dáma, může být taky pěkná svině, víš? A za září, za září neumrem, není mi pomoci. Salvátor Dalí, kde je ten chlap s tím sradovním dírkem? Prosím, duše, a víš, kdo to žila, a s gustem čmeláka. No, no. Jaký anděl? Ty jste, ty můj manžel! No manžel! Snad zastřelím, já jsem snad zvlášť! Říkám, ve vší duhejčka... Byla stará zána! Ano, to je, soudruzi, neurvalé! To je neurvalé! Říká se diplomaci... A já taky nikdy diplomaty! Ano, to je potom koho čeho čím. Jak to čím? Vy jste napadenému roztrhli jeho pracovní lodě a hodili jste ho do knih, je to tak? My tady soudruhovi... Co udělal ty kláhne? Honzo, nepokořuj se! Sakra! Sedni si. Já sedím. Ty sedíš. My také si sedíš. Praha za noci. Za září ne. Například některé monumenty Balbecké terasy v Libanonu. Ty váží 1500. Teď právě nevím čeho, ale... Já jsem Molince, teda získala teda to rádio. No. No úplně v kovovle. Ne.